Tradiční loučení s basenostou se neobejdete s rozhraných narážek, ale patří k dělům upozornění na životně důležité skutečnosti. Vážení pozůstalí, vážení smuteční hosté, připadla mi nelehká úloha promluvit při pochovávání Basy. Navážu na své kolegy, kteří v minulých letech pochovávali Basu a tak, jak oni, no však to znáte, sebelu páté přes deváté. Milé tety, drazí bratři, přednesu vše, jak se patří. Jsem zde léta farářem, řeknu vám to tedy všem. Kdo tam hlučí, kdo tam šumí, ať hned zmlkne a sem čumí. Jedno se snad podíví, co se nikdy nedoví. Něco s tichou otázkou, trochu vážně, trochu směle, mám tady i hlášky skvělé. Tento starý dobrý zvyk nesmíme dnes pokazit. Pod popeleční středy teď na pokání dá se nehleď. Čtyřicetní netancuj, denně pokání, to tě z pekla zachrání. Neplesej, nefetuj, v pátek se vždy přísně posti, nezeslábnou ti tvé kosti. Dělej denně pokání, to tě z pekla zachrání. Dost jsme toho natropili, když bychom se polepšili. Doba osmí přichází, náprava jí provází. Pohře do basy, ten to blází. Nastávají vážné časy. Ohlédneme se nejdřív zpátky. Ten rok se mi zdál dost krátký. Mnohé se však přihodilo. Nemálo se mi domrdilo. Což nás trochu zarmoutilo. Občas lidé nadávají, řeknou, je to v háji. Některé mají hloupé řeči. Od druhého velkou péč, takový si poradí, před Prahem si uklíní. Paso orovní se pravá, právě je tu první zpráva. V loni právě v této době zlomila starostka ruku sobě. Bolest na ní byla znát, nemohla se podepsat. Proto oslovuji všechny radní, aby dohlíželi přísně na ní. Pomohli od práce, troje volby, to není legrace. S kulturou zde bolest nemáme, mnohé akce vypnáme, ti co akce připravili, ti by od nás zasloužili, abychom je navštívili a tím dobrou věc podpořili. Myslivecké plesání lidi do tělocvičny přivádí. Kapela vyhrává z vesela, pak se losuje tombola, guláš chybu nemá, nálada je skvělá. Myslivcům se ples vyrazil, jako vždy, tombola byla moc bohatá. Guláš na jedničku, jen Tonda nějak vypouští. Na vesnici se setmělo, kolem kostela něco letělo. Druhé přistání čarodějnice na parketě konalo, počasí jim košťata zmáčelo. V sobotu náhody, konečně trochu pohody, počasí nás strašilo, zábavu nám však neskazilo. V neděli si stárci právo vyžádali, aby hody v rukou měli, kapela jim dobře hrála, až do skorého rána.
fotbalistům se v sezóně celkem dařilo. Ale ve fandech to pěkně vařilo. Naše hasičky nám radost dělají, když na závodech medaile sbírají. Jednu prosbu budu mít, nedělní klid neruším. Kdo v neděli pracuje, ten si život zkracuje. Kdo v neděli často dělá, ten se nikdy nedodělá a se z toho nepodělá. A co na závěr mám říci, pozůstalí přísedníci, svatou vodou pokropení, mojí řečí občerstvení, vyložte si všecko v dobrém, nehledejte v ničem problém, a až zas přijde jaro, pořádně si zkraťte všichni i přejte klid, postní dobou pojďme žít. Všem všem pěkně děkuji za váš průvod, za vaše ostatky a my se s vámi rozloučíme jakou pěknou písničkou. Popřejeme vám krásnou dobrou noc a i tu postní dobu. Co je? Tam, tam.